Dobré ránko. Já jsem si tak trošku neuvědomil, že je to tady asi 400 metrů nad mořem a že v noci bude slušná kosa. Tak mě teďka zase zachraňuje oheň. To byl asi ten nejlepší nápad, co jsem včera měl, že to tady podpálím. A úspěšně jsem teda nepodpálil celou zahradu ani dům. Ohýnek, kadibutky. Tohle v podstatě asi fakt byla kadibutka. No. Třeba jdu si dělat kafe. Tak co bych vám na to řekl? Chatu mám tamhle dole. A není tam signál, jo. A tady mi normálně funguje i YouTube. Takže vidím tak, že si tady postavím lavičku se střechou. A nebo se kouknu ještě na YouTube, jak se to dělá v Indii, když nemáte někde signál. Protože kluci v Indii ví, jak na to. Tak jsem tady třetí den. Říkám si, že by stálo za to udělat menší dokumentaci toho, jak tady pokračujem. Tady proběhly první čistící úpravy. No a tady jsem se do toho pustil, nebo respektive tamhle jsem se do toho pustil už ve velkým. Nazbíraný bordel, toho tu ještě bohužel je hodně. Ale až jsem udělal takovýhle krásný kanálek. Tohle všechno moje náčiní, co jsem tady našel a zrenovoval. Včera jsem si přivez krompáč. Takže ten je tak, ten má kinovou násadu. Pak jsem tady našel jakousi sekeromotiku. To je tady celkem populární, ale nevím, jak se to jmenuje, a párkrát jsem s ním seknul a násada jde do prčic už, takže ta moc dlouho nevydrží. No. Tohle mě teďka čeká tady vyčistit. Nevím, jestli teď, ale možná ještě dneska, no. Tohle jsem vyklidil tady kadibutku. Ta teda ještě potřebuje hodně, ale kadit už se do ní asi dá. Sledujte moji novou zbraň. Nevím, jak to nazvat, ale je to také nějaký pilokopí. A zatím to teda nemám na souseda, ale na větve nad barákem. Bych fakt neřekl, kolik dá práce to zahradničení, jo. Co vám to ukážu teďka, jen si to tady přepnu. Tohle jsme naladili s jedním dobrým sousedem tady víno. To už normálně začíná obrůstat. Takže to je pecka. To je všechno. Bude víno. No a tohle je dopolední práce. Vytrát kopřivy. Tahám to všechno hráběma. A tohle je ta hromádka neštěstí, no. Cilakále kopice. Takže ji dotáhnu tamhle k ohništi a snad to někdy schoří takhle.